Tak dneska pečem žitnej chleba, sjedem rychle, co je k tomu všechno třeba. Jen kvásek, mouka, kmín a sůl, plus dvakrát vody, litru půl. Rozdivoč, kvásek nasyp pěkně všechno do mísy. Teď začne kozer pro vařečku nebo stroj měsící. Dej na 5 minut do robota, ať je z těsta pěkná hmota. Následuje patanice, neboj, bude to dobrota. Tarotci zase chleba pečou, všude to voní, sliny jim pečou. Chystá se tu zase velká žranice, to poslední kousek bude velká pranice. Chlebodárci. Patlama, patlama, bochni kdyby patlama, do vošatky nandama a vykynou to dama. Rozicuj kolema nebo roztrop troubu, pak do kastelu přiklop, ať máš i proužitnou houbu. 250 stupňů, 20 minut, sundej pokryci. 200 stupňů, 20 minut, ať má někdo palici. 20 minut na 100 stupňů, už se všichni schází v kuchyni, krásně vonící. Tarotci zase chleba pečou, všude to voní, sliny jim pečou. Chystá se tu zase velká žranice, to poslední kousek bude velká pranice. Tarotci zase chleba pečou, všude to voní, sliny jim pečou. Chystá se tu zase velká žranice, to poslední kousek bude velká pranice.